vlastně bylo to tam hodně, ale náročný, bylo to zábavný, spíš bych řekl, jako zábavná práce a bylo toho dost, tak jsem rád, že jsem byl trošku vytížený. Jsou, je to super. Jsou snaživí, myslím si, nebo mám pocit, že to nějak baví vlastně tady ty věci dělat, takže jsme si to společně, nebo oni se mnou doufám trošku užili. Asi mě baví, jako že to je vlastně představení, který je zaměřený trošku na ty teenagery vlastně, nebo nechci říkat na děti úplně, ale vlastně na tu mládež, tak mě to baví, že tak si možná člověk tam může dovolit jiný postupy, nebo to, jako dělat to trošku jinak, než pro to dospělý, a to mě na tom baví. Těším se na to na celek, jak to bude prostě fungovat, a budu doufat, že to prostě lidi tady užijou.